dnešním divadelním gala večeru. Jako první vystoupí divadelní soubor pod vedením Báry se jménem, které je velmi dlouhé a začíná na nevím. Přeji vám hluboký umělecký zážitek. Varování. Tento pořad není vhodný pro psychicky nevyrovnané osoby, které řeší věci jako z jaké strany se má loupat banán, nebo zda se má míchat krupicová kaše. Kurně. Děkuji za pozornost a přeji příjemný zážitek. Vesnice Ananasov. Ahoj, Věnceslavo. Ahoj, Květoslavo. Víte, co bychom měli teď udělat? Pozbírat tu úžasnou úrodu ananasu. A podívej se, tenhle je velký. Jo, to je macek. Dáme ho Růžislavě, aby ho dala na pečku. Měla by nám z něho udělala to krásné těsto s tím ananasem, který dělala minulý týden. Mm-hmm. Dáme jí to. Jo a víš, co jsme dlouho nedělali? Co pak, Květoslavo? Dlouho už jsme nepromlokovali naši druhou vesnici. Chci jim takhle poslat pár ananasů a popřát jim k tomu krásnou, dobrou chuť. To bude krásná provokace. Máš u sebe nějaký papírek? Jo, tady je jeden. Dobrou chuť. Tak. A teď jim to hezky pošlám. Pošta! To by tě nezajímalo, to je jenom TikTok. Jsi závislý, já ti to říkám furt. Dnešní mládež to říká. Co si o sobě myslíš? Jaký prase by nám posílalo ananasy? Ukaž mi to. Jo, pardon. Dobrou chuť. Jaká provokace? Nevšiml jsem si. To bude určitě od ananasáků. Taky bych řekl. To jsou ale... Mám nápad. Ano? Co takhle udělat atentát na jejich náčelnici Růžeslavu? To zní dobře. Zhostíte se toho? No, klidně, můžu rovnou odejít. Jenom aby ses přitom nedíval na ten si to, prosím tě. Dobrou chuť, tady máte ty vaše ananasy. Paní Růžeslavo, co se vám stalo? Probuďte se! Ne! Co se stalo? Nikdo jí udusil ananasem! Ne. Paní Růžeslavo, vstávejte, musíte se probrat! Kdo to udělal? To byly určitě antiananasáci. Tak to ne, to si nemůžeme nechat líbit. Jdeme do války! Náčelníku, úkol splněn. Výborně, přijdu se k tréninku. Podívej se na tu krásnou prdílku. Se bude ale trefovat. Jau! Ten
Kazimíro, Kazimíro! Čapni ten hasící přístroj! Ještě! Ne, naše ananasy! Naše uroda! Moje děti! Naše uroda! Ne, to ne! Co budeme dělat? Uznávám, tohle je mnohem horší než ananas.